Scénárista, producent, režisér, zakladatel České filmové a televizní akademie, Kinoboxu Českého lva a tulák nejen po hvězdách Petr Vachler. Ahoj Petře. Čau, ahoj. Prosím tě, já začnu mojí klasickou první otázkou, jak si na tom spáli vymídlem? Hele, nevyhledávám to nějak, nikdy si dám samozřejmě trošku pálivou polívku, ale když tady vidím ty ingredience, vodu, veganský sojový mlíko, barista, což je označení pro to nejkvalitnější rostlinný mlíko, a pak jsem dal takový jakýsi ubrousek, nebo takový štos ubrousků, stočených do role, a vidím evidentně, že ho mám daleko větší než ty, čili vím, na co se mám asi ano, připravit. Ubrousek, ano. A pak se zeptám, proč ty máš asi pravděpodobně jahodový mlíko a já mám teda jako obyčejný. Protože já mám obyčejné laktózní mléko a růžová barva, aby jsme byli jaksi vyvážení. No a budeš moc rovnou popsat divákům, jak moc se ti vyčistily všechny tvé chuťové pohárky a všechno? Tak, jestli tohle je jednička, tak mám chuť teď z toho studia odejít a říct si, že jsem měl velice krásnou polévku, to je tak ta úroveň pálení polévky, kterou já si dávám strašně rád ve veganské verzi, takže jestli je tohle jednička, tak nevím, co tady budu dělat na sedmičce teda. To uvidíme, ale jsme v tom spolu, takže bude to naše společná cesta taková. No spolu, já tady vidím ty meče, já nevím, jestli jsou v záběru a tak dále. Jsou. Takže říkám, mě to tady trošku připomíná i kvůli svícení takovou tu, takový to červený světlo, zatím prostě trošku takový ty vohně, jako kdybych byl u samého Lucifera, člověče. No je to takový možná poslední soud, ale ještě neposlední. Ale já jsem si vlastně říkal, že sem půjdu i z toho důvodu, že vlastně si říkám, když jsem tě viděl a ty jsi takový oldschoolovej a tak dále a teď jsem na tebe nacítil všechny ty symboly, tak já to mám tak, že v životě k nikomu zády a spousta lidí mi říkalo, Ježišmarja, proč tam jdeš? A spousta lidí říkalo, Ježiš, to je super, že tam jdeš. Takže já se k nikomu neobracím zády a říkal jsem si, že si to chci vyzkoušet, jaký to tady s tebou bude. A ty symboly mi to tady jenom dotvořily, že to tady bude asi takzvaně dark side. No ne, nezbytně. Já tady mám jako spoustu filozofických témat, ale začneme takhle. Který tvůj film by si zasloužil dostat Českého lva podle tebe? Hele, já to s tím hodnocením už dneska mám úplně jinak. Já jsem vlastně natočil jenom dva celovečerní filmy, to je Doblba, Černá barevná komedie a Tajemství a smysl života, který teď jde do kin. Já jsem třeba, když jsem měl Českýho lva a než mi ho znárodnili, tak jsem vlastně založil takovou nepříjemnou cenu, jmenovalo se to Plyšový lev. A já jsem to vzal podle vzoru amerických zlatých malin, že bude legrace, že se zasmějeme, komu se to nepovedlo. A najednou jsem zjistil, že to je vlastně věc, která strašně ubližuje. A tak jsem se ji snažil co nejrychleji zrušit, aby nic takového nebylo. A čím víc stárnu a čím víc pokračuju, tak vlastně to hodnocení je za to nejlepší. Mně nepřijde úplně komfortní. A promiň, ty jsi tam jenom řekl, že tě znárodnili Českého lva. Co to přesně znamená? Já jsem vlastně Českýho lva kdysi vymyslel, založil, udělal, dělal jsem ho 20 let, produkoval jsem ho, režíroval jsem ho, s Jakubem Švédou jsme navrhli Sošku, Lva ve výskoku, všechno a tak dále. No ale tenkrát kolegové, producenti, režiséři a všichni možný měli pocit, že už to dělám moc dlouho. Já jsem vlastně nejdřív založil v roce 1993 Českýho lva, v roce 1995 jsem založil Českou filmovou a televizní akademii na popud Miroslava Ondříčka, který měl zkušenosti s americkou akademií. No a tak jsem se o to 20 let staral, staral jsem se na to o to buď dobře nebo špatně, protože nic není bez chyby a přirostlo mi to hodně k srdci. A možná, jak mi to přirostlo hodně k srdci, tak jsem se o to staral opravdu důsledně a kolegové měli pocit, že by si to chtěli zkusit taky, že by to mělo patřit všem. Já jsem to potom už řešil ve finále s různýma lidma i na zasedání prezidia ČFT a Česmír Kopecký třeba říkal, Petře, je to 20 let přežitýho manželství. Já jsem na to odpověděl, že 20 let přežitýho manželství to nemůže být, protože já jsem producentem a zakladatelem. Akademie byla ta, co hodnotí, co uděluje ty ceny. Takže jsme to měli takhle rozdělený. A pořád jsem to neměl pochopit, proč mě vlastně by chtěli jako tam nemít. Tak nakonec to bylo tak, že Honza Svěráku to perfektně vyjádřil, že Petře, když si vymyslel prestižní národní cenu, tak národní cenu jako jedinec nemůžeš vlastnit, tak nám to odevzdej. A to byla pro mě vlastně jako první signifikantní věc. Ale dobrá, počkej. A já jsem to pochopil. Ale já to i dneska chápu z obou stran, protože já jsem opravdu se do toho úplně ponořil a byl to celý můj život.
Jo, kromě kinoboxu a prologu a nějakých dokumentů o filmu. Já jsem vlastně celých 20 let sloužil jenom českému filmu, aby český film se propagoval, protože se mi líbilo, že tvorba jako taková může jít nahoru a přináší nám to něco a obohacuje to. A možná, že jsem to opravdu chtěl dělat s humorem, možná jsem to chtěl dělat lehce sarkasticky, dělat si sám ze sebe legraci, protože co se bere vážně, není dobrý. Chtěl jsem tam veganský rauty, ty veganský rauty tam byly a dělal jsem to svým způsobem svérázně. Naplnil jsem Lucernu 2200 lidí, v Lucerna Music hráli kapely, Nightwork, Monkey Business, všechno možné, co tam za ty léta hrál, 100 stupňů a podobně. A dělal jsem to vlastně jakoby s legrací a nadsázkou a to byl můj princip. Proto jsem přizval Ester Kočičkovou, Ivu Pazderkovou, Jardu Duška, Honzu Bodaře, Tomáše Matonu a další, s kterýma jsem to dělal tak, aby to bylo uvolňující. A to se nelíbilo některým členům akademie, kteří to chtěli víc červený koberec, mramorovější a uzavřenější. No, to jsem chtěl říct, aniž bych byl jako anální speleolog, ale protože já si pamatuju třeba trilogii s Jardou Duškem, když to moderoval. Jasně, no. To bylo potom 4x. A to já jsem jeden ten díl jsem měl dokonce nahraný na videu, si my pamatuju, jsme to dokonce ještě na videokazetě. My jsme to vydali na VHSkách, protože jsem měl takovej úspěch. No, ale to bylo úžasné. Jenomže ne všichni si myslí... A to bylo takové zaprděné nic. Jako já vím, ale ne všichni si myslí, že si ze sebe můžeš dělat legraci. A já jsem byl vždycky pro, abych si sám ze sebe mohl dělat legraci, protože humor je pro mě nejlepší policajt. Jakmile nemůžeš si ze sebe nebo z někoho udělat legraci, tak je to strašně špatný, protože v tu chvíli je něco špatně. Z čeho si vlastně děláme vtipy? Děláme si vtipy z politiků, z válečných situací, ze situací, které nejsou normální, ale z normální situace si legraci neuděláš. Čili to je pro mě policajt. A já jsem tu legraci a tu parodii a tu satiru a sarkazmus strašně miloval. Někdy to byl až absurdní humor, tak jako je takový ten až nekorektní humor. A mně se to tenkrát strašně líbilo. A s Jardou Duškem to bylo fantastický, s Honzou Budařem to bylo fantastický, ale nemusí se to líbit všem. A co chci říct, ještě strašně důležitou věc, že já všem těm akademikům tenkrát z prezidia za to, že to celý spustili, moc krát děkuju. Opravdu vám všem moc děkuju, že jste to udělali, protože když byl poslední ročník Českýho lva, ten 20. a to dělal s Honzou Budařem a stáli jsme v úplně vylidnění Lucerně, tam byly na země ty konfety a my jsme si mysleli, že jsme to zvládli, že jsme to udělali dobře. Tak on za mnou přišel a říká, ty Petře, já mám docela strach, že jsi tu zatáčku vybral, že to budeš dělat dalších 20 let. No a v tu chvíli mě polil takovej mrazivý pot a já jsem si říkal, ty kráso, já to nechci dělat dalších 20 let. Já 20 let už nechci schánět peníze, zodpovídat se akademikům, zodpovídat se televizím, zodpovídat se sponzorům. Takže říkám, že všechno, co na začátku se zdá, že může být negativní, tak je ve své podstatě pozitivní. Já mám do dneška všechny akademiky strašně rád. Dá se říct, že nadstandardním rád, protože mě umožnili to, že já můžu v té cestě pokračovat. A když se s nima potkám, tak jsme, myslím si, pořád dobrý kamarádi se všema do jednoho, do posledního. Takže děkujeme. Vlastně. Děkujem. Vlastně jo. Hele, ono, když se dostaneš do nějaký situace, tak vždycky pozoruj. Já teda moc nepromiň, jenom já jsem vždycky, každý rok jsem se těšil, zvlášť od toho Jardy Duška na to, na Českého lva, teď už jsem to neviděl 5 let teda. Hele, protože tam už nic jako zajímavého pro mě není. Hele, oni to chtějí mramorově, oni to chtějí promiň lidí, oni tam nechtějí takovou tu show a tak dále a je to v pořád. Sladionka. To je pohlazení tohle. Zatím to dáváš ale v pohodě, ne? Je to příjemný, zatím je to příjemný. Víš, se zbál zbytečně. Ne, já k tomu mám obrovský respekt. A já jsem rád, že si to vyzkouším, miluju to. A já si myslím, že k věcem, kterým nepřistupuješ s respektem, takže tě to okamžitě sejme. A řeknu ti teď zajímavý pocit, to cítím v tom, že je to obrovský příjemný, je to obrovský krásný. Prostě to ladí, prostě jako úplně to vynáší pocit euforie. Ano, přesně tak. Totiž ona je jedna z věc, já se třeba zavírám do tmy, ale zavírám se do tmy strašně rád. Buď ceremoniálně nebo bez ceremonií, většinou bez, ale musíš tam být jako, že deprivuješ zrak, sluch, všechno a tak dále. A když tam jdeš s určitou obavou a strachem, tak to dopadne vždycky špatně. Stejně tak mimozemské civilizace, které navazují kontakty s pozemšťanama, těle s náma, tak oni do toho nejdou, když má pocit, že ten druhý má strach. To znamená, strach je první varování, že něco může dopadnout absolutně špatně a vlastně ti to zavře vždycky brány. Takže do všech meditací, do tmy, do temaskalů, což jsou indiánský podkyní chýše, do meditací obyčejných, do cvičení jogy, do třeba, že se rozhodne, že ujdeš 100 km a tak dále, vždycky s respektem,
a úctou, protože jakmile tam vyvoláš ten strach, tak to nedopadne dobře. Nakonec i ve škole ti všichni řeknou uklidni se před písemkou, ten strach ti v ničem nepomůže. Takže do všech situací bychom měli chodit beze strachu, ale s respektem a s odpovědností. To je krásně řečeno a já když na to navážu, tak ty jsi teď vlastně 10 let vytvářel dílo, které ať to člověk vezme z jakékoliv stránky, tak v Česku nemá prostě moc obdoby. Já jenom řeknu třeba mimo jiné, koho tam uvidíme, je tam Deepak Chopra, Lorna Byrne, Stanislav Grof, Henri Monfort, Don Miguel Ruiz, Erich von Däniken a spousta dalších a dalších. To znamená, já navážu na to, co jsi říkal, neměl jsi strach někdy během toho procesu? V čem? No, tak... Takže když něco děláš, když něco děláš 10 let. Jasně, ale je to spíš respekt. A když se uvolníš a nespěcháš a jsi trpělivý, tak všechno dojde do zdárného konce. Já jsem vždycky dbal jenom na to, aby v tom detailu to bylo vždycky perfektní, aby každý ten detail byl perfektní. A s každým jsem byl v určitém respektu. To znamená, když jsem s ním mluvil, nastudoval jsem si nějaké věci. Dokonce u některých lidí to bylo tak, že mi vrátili energii po 35 letech. A já jsem z toho byl nadšený. A když k tomu přistupuješ pozitivně, tak se nic špatného stát nemůže. Ty jména jsou zajímavý, ale zajímavý jsou i jména akademiků českých filmařů, když jsem byl na Gimplu nebo na základce, tak já jsem vzhlížel k lidem, jako byla Věra Chytilová, Jiří Menzel, Karel Kachyňa, Ivan Paser, Miloš Forman, já nevím, můžu jmenovat další a další. A říkal jsem si, tyjo, co to je za lidi, to není možný. A pak je potkáš a zjistíš, že jsou to obyčejní lidi stejně jako ty, ale pouze se soustředí na něco, že něco dělají opravdu pečlivě a dobře. A to je nějaká věc, kterou jsem se naučil, že v každém detailu, který vidím, je krása, takže já se soustředím na ten detail, soustředím se na ten přítomný okamžik, kdy jsem, a nepřemýšlím o tom, co by se mohlo stát. No a já když na to navážu, tak... Ty máš rád Hayao Miyazakiho, že jo? Ježíš, miluji. Stejně jako já. Já jsem třeba Cestu do fantazie, tu jsem viděl 20krát. Jako já neznám, asi třeba 10krát, dobře. Ale já Cestu do fantazie považuji, já to asi řeknu, já to považuji asi za můj nejoblíbenější film. Jo? Mm-hmm. No to já bych tam k tomu měl ještě Pána prstenů, ale... Ale Pán prstenů je vynikající, je vynikající. Možná bych tam taky dal tu Cestu na jedničku. Ale já mám potom dvojku, protože jsem si vzal toho Miyazakiho, tak tam mám dvojku Zámek v oblacích. Mm-hmm. Což je prostě pro mě taky pecka nebo princezna Mononoke na třetím místě třeba by mohla být. Jo. Mm-hmm. Ale ten, když jsem poprvé viděl Cestu do fantazie, tak jsem si říkal, ty krása, to je klíč k poznání. A je to tak, myslím si. Je to tak a on právě řekl, že jeho poselství by chtěl, aby děti z jeho filmu dostali pocit, že je dobře být naživu. To, jako on řekl, že to by chtěl, aby z jeho filmu sálelo. Tak mě by zajímalo, jaké je tvoje poselství, jestli když někdo na to přijde, co ty jsi chtěl tím říct vlastně? Já asi bych tím chtěl říct, že ať si každý dělá, co chce, že každý, ať si vezme z toho jenom to, co unese, ať si každý do toho batohu naloží jenom tolik, kolik na kolik má, protože moje cesta je cesta srdce, protože jsem zjistil, že cesta srdce je ta nejlepší při různých meditacích, kdy jsem odmítnul, ale to není příběh, který bych mohl dneska vyprávět, ten byl třeba vyprávět za několik let, kdy jsem odmítnul různé jako nabídky, jako stejně v cestě do fantazie, nabídka jídla, všeho a tak dále, ty rodiče tam přijdou a žerou, než se promění v prasata. Takže ty nabídky tady jsou, ale to mně nepřišlo správný a pro mě je to cesta srdce a svobodná volba každýho. A ta svobodná volba se tady dá doložit na základě, řekněme, historie lidstva. Když se podíváš, tak je to doprava, doleva, nahoru, dolů. Ta svobodná volba by tady měla navždy zůstat, protože nic se nevyprosí ani nevyhrozí, jak říkala Božena Němcová už kdysi. A nevyprosíš ani nevyhrozíš to u dětí. Čili ten film má jedinou ambici něco nabídnout, nějakou verzi, že každý si můžeme svobodně rozhodnout, jak tady budeme dál žít, ale musíme si uvědomit jednu zásadní věc, že to svobodné rozhodnutí ovlivní průměrně 7 dalších lidí, protože my vlastně žijeme svůj individuální život v jakémsi kruhu s tečkou, řekněme, což je tam i symbol v tom filmu kruh s tečkou. A ta tečka jsme my jsme ten projektor, který si na tu 360-stupňovou stěnu promítá neustále do kolečka ty svoje vize, pokud seš třeba sám ve tmě a tak dále. Ale když na ten kruh navážeš, a ten kruh je třeba symbol života, symbol jednoty, symbol slunce, frekvence OM, slabiky, zároveň to vypadá i jako buňka, tak ten symbol, který tady je, tak když vedle něj nakreslíš další, další a další, tak se jich tam vytvoří 7, což je stejný počet
počet lidí, jako ty věci dokázaly, že ovlivníš průměrně 7 lidí kolem sebe svým názorem. A když nakreslíš další a další, tak je tam přijímáš dalších 19 a když to budeš kreslit dál a dál a dál, tak z toho vznikne. Napadne tě, co z toho vzniká? Olympijské kruhy. Jseš tomu blízko a teď ty olympijské kruhy si dál rozkresli, pořád dál a dál a vznikne z toho. No já to vidím, teď mi vypadlo. Květ života si chtěl říct. Přesně to jsem chtěl říct. Chtěl jsem to říct mongolsky. Tak to mě zajímá. Ano, tak nevím, prosím. Momentální poput. Něco, jo, ale tak to řekni mongolsky, prosím tě. No já si právě nemůžu vzpomenout, jestli tam pořád vrací Ulan-Bátar, nevím proč. Ulan-Bátar, ale když tady koukám na ty sekery a meče a na tebe celý, je to možný. Ty jsi musel být. Ten má, že jo, každý tuším čtvrtý potomek by měl být, nebo čtvrtina genů v tobě. Já nevím, jak často ty ženy obšasňoval, jo. Asi hodně. Myslíš, že za Čingischánoval celou planetu, tak... Počkej, a co třeba Rasputin? To nevím. Jako... Nemůžeš tam mít i trošku něco z Rasputina? No to bych mohl, protože třeba můj kamarád Filip Turek říká, že já jsem takový Rasputin. A já jsem měl i fotku a že tam by podoba byla. Ale já teď právě takže nevím, počkej, jestli... Chceš říct, že já jsem mix Čingischána a Rasputina? Já myslím, že se můžeš svobodně rozhodnout. Že se můžeš svobodně rozhodnout. Na zdraví. Na veganství. Na Čingischána a Rasputina jsem chtěl říct. Ale to jsou ty moje geny, co se pro... Příjemný. No. Ale... A teď ti začínám už chápat, že tě to možná baví. Protože ono je to vlastně, je to hezký. Zatím je to hezký. Ono to má jako přesah do filozofie, protože ty si musíš projít nějakým, jako, nechci říct očistcem, ale pak se dostaví ty příjemné pocity. A nejdřív si to musíš protrpět. Můžu říct, že to začíná hezky pálit. Že ono to možná té kameře nevypadá, že jsem úplně v pohodě, ale... V té puse už je jako takový... Jako karneval začíná. Takový karneval, jo, takový Mexiko, jako... Mexiko, mariachi. Ty a víš, jo, že se mi to... Ale to se mi uvolní hned, jako že můžeme hrát hudbu a tak dále. A je to dobrý. Ale už to tam hraje, takže jenom chci říct, že abyste si nemysleli, že to, že jsem úplně kamenej. Ne. Ale je to hezký. Jenom ti mariachi už začali hrát fest, co? Cítíš to, jo? Hele, jestli to cítíš ty, tak to cítím i já. A já jsem ještě na to, co se zbavil o tom tajemství. Takže kdybych do budoucna začal odpovídat v úplně holých větách, což se může stát. Dokonce můžeš začít jenom znakovat. Stává se to? Už tady byly takové... Jako umíš znakovou řeč? Mongolsky si říkal, že teda... Mongolsky ano, ale česky ne. Počkej, tak jestli umíš mongolsky, tak to řekni, co jsi chtěl říct. No, jako znakově umím. Umím jenom číst. Jenom číst? Znakou. Ano. A jenom dokážeš to reprodukovat. Ty jsi nějaký moc chytrý chlapíček. Takovej... Ne. Co? Já jsem ve skutečnosti... Umím mongolsky, ale umím jenom číst. Já jsem ve skutečnosti ta první fáze satana, ještě předtím, než spadnul. Ale aha. Už vypadám jako ten, co spadnul, víš? A ty si považuješ za padlýho anděla? Ne. A za co se teda považuješ? Já jsem věděl, že jsi zvyklý na tady ty psychologie. Já se považuji, dobrá otázka, já se považuji za člověka. Člověka. A s jakým srdcem? S dobrým srdcem, velmi dobrým srdcem. Každý člověk má dobrý srdce, každá duše je dobrá. My pouze pozorujeme naše tělo, jak se vlastně co dělá. Když se staneš pozorovatelem, tak já, když se tě bytělím, tak můžu se jenom dívat na to tělo, jak to zažívá. Aby jsi uvědomil tady tu realitu, ve který seš, tak tomu potřebuješ mramor, vodu, chlad, horko, pálivost. Vlastně ta pálivost nám říká, že jsme tady v té realitě. Ono se taky může stát, že se z té reality dostaneš ven, pak se sem vrátíš a už ani neucítíš. Vlastně to tělo přestane trošku fungovat, neucítíš pálení kopři, studenou vodu, teplou vodu, papričky a nic. A budeš si říkat, aha, a jak já se do té reality zpátky dostanu? Jeden moudrý muž dokonce řekl, že vlastně tělo by nás mělo bolet trošku celý život, nějakým způsobem, aby jsme si vůbec uvědomili, že tady jsme. Protože kdyby jsme si uvědomili, že vlastně si nic neuvědomujeme, tak je to ta deprivace, kterou já třeba zažívám ve tmě, kdy ošálíš zrak, ošálíš vlastně sluch, ošálíš nějakým způsobem čich, protože tam pořád nic není, pokud zrovna si nedáš nějaký jídlo, který voní. A čím víc ty deprivaci ubíráš na těch věmech, tak tím víc se vyčleňuješ z reality a dostáváš se na nějakou si takovou tu dálnici, řekněme tomu dálnice, která tě navede na zdroj. A ze zdroje vlastně přichází všechny tyhle informace, kde my potom vytváříme díky tomu, že tady něco je vlastně tuhle situaci. A jezdíš tam často? Protože jako
práce filmového producenta, to si dokážu představit, že to je poměrně stresující jako může být stresující práce. Samozřejmě vím, že mi řekne, že záleží, jak si to nastavíš do určité míry. Ale ty mi znáš odpovědi za mě. Nechceš za mnou rovně odpovídat, protože já myslím, že jsi docela chytrý a vzdělaný člověk, navíc umíš mongolsky, ale jenom čteš. Ano, jenom. Prosím tě, když to čteš v té mongolštině, ano. Rozumíš jen textům? Ano. Můžete prosím vás produkce přinést nějakou mongolskou? Určitě knížku? Přineste, tam mám vlastně v archivech. Tam mám přímo spisy vlastně sepsané Čingischánem. Jeho 37. ženou. Tam se to právě blokuje, že já to dokážu jenom nacítit. Já myslím, že takový dobrý věc, když už dlouho mluvím o tom tajemství a smyslu života, jestli to není docela teď vhodný okamžik, že bychom pustili, když chtěl bych poprosit trailer, aby lidi vůbec věděli, o čem se tady celou dobu bavíme. Dobře, tak teď to tam pustíme. Co je smysl života? Co je tajemství života? Co je strach? Co jsou peníze? Co je humor? Kdo jsme? Je všechno jen sen? Probudíme se? Vzpomeneme si? Co je láska? Dokážeme pochopit smysl existence. Odpovědi najdete ve filmu Tajemství a smysl života. V kinech od 23. listopadu. Tak, na zdraví. Já totiž tady mám úplně připravený jiný rozhovor, ale tušil jsem, že nás to zavede jinudy, tak já se budu držet toho. Já tady žádný papíry nemám teda. Teda mám. Počkej, máš, tak máš já tam, si před sebe dám taky papír. Přiznej si, že tam máš připravené nějaké taháky. Tak já tady mám taky papír, jako ty tři papíry. Nemám na nich žádné otázky, ale dokážu si je představit. Tak první otázka na tebe tady zní, jsi opravdu v životě šťastný? Ano. Co to způsobilo? Já myslím, že moje rozhodnutí, jako pak samozřejmě štěstí, ale jestli jsi šťastný, tvrdá práce. Jestli jsi šťastný. Ano. Obecně ano, samozřejmě jsou tam vždycky nějaké detaily, jako, ale obecně ano. Bojíš se smrti? A já jsem rád, že jsi mě pozval do své show, děkuju. Ale já tady mám ty otázky, které jsem si tady rozvinul. Ne, v pořádku, můžeme. Tak aspoň na deset mi zodpověď. Bojíš se smrti? Částečně jo, ale jsem na cestě k tomu, abych se jí nebál. Máš strach z nedostatku peněz? A ne strach, obavy, ale ne kvůli mně, kvůli tomu, že jsou na mě závislí ostatní lidi, jako třeba tady a doma rodina, tak kvůli nim, ne kvůli sobě. Chceš dál pokračovat v této hře? No, klidně můžem, ale diváky asi nebude tolik ne, zajímat. Ne, v této hře. Jestli chceš ochoten dál pokračovat, nebo chceš, aby tahle existence pokračovala? No jo, já tady mám ještě spoustu práce tak před sebou. Chceš, ano. Dobře. A kdo jsi, prosím tě? Teď mi dej tu specifikaci jako... To je celá otázka, tady je napsáno... Dobře, pokud je to kdo jsi, tak já jsem já. Ty jsi já. Ne, já jsem já. Teď si řekl, že ty jsi já. Jo, já tuším, kam to směřuješ, dobře, já jsem dospěl i tady k tomu, já jsem čet třeba 4 dohody a tady ty... Já jsem pochopil, jako to ty jsi já jsem já, tomu rozumím, jak je to myšleno. A do určité míry... Můžeš takové zdraví toltéci, já jsem vím, ty, ano. Ty jsi já, oba společně. A oni na to mají takový grif, pozdrav, teď to asi přes ten stůl zdálený mezi sebou neuděláme. Ale proč bychom to neudělali? Já ti to ukážu, jak se zdraví toltéci. Já se můžu zvednout, jít za tebou. A teď nějakou kameru, která to bude zabírat. A je to. Aha. Já jsem ty, na rameno, ty jsi já, oba společně, anebo zkráceně, já jsem ty jsi já, oba společně. A oni si tím pozdravem vlastně, není to žádný dobrý den nebo něco takového, oni si s tím připomínají tu toltéckou modrost, aby vždycky zvěděl, že to, co děláš druhýmu, děláš sobě. Takže oni, když se potkají, tak řeknou, a oni to neříkají, já jsem ty jsi já, oba společně, I am you, you are me, we are together, tak oni to dělají, a já to mexicky neumím, protože Mexika zmluví, nemluví španělsky a tak dále, ale protože jsme spolu mluvili anglicky, tak to jenom opakuju, jak jsme se zdravili. A oni mi potom říkají, ale Petře, my už si to neříkáme, jenom ten grif je, já jsem ty jsi já, oba společně. Před čímkoliv, co začnou dělat,
aby věděli, že si vzájemně vždycky pomáhají. Jak ty vnímáš třeba, nebo když jsme se bavili o tom Miyazakim třeba, ano. Jo, tak ta Cesta do fantazie, to je úžasný film. A teď přijde ti nějak, že se posouvají ty filmy v té době? Jinými slovy, mně třeba přijde, když ti řeknu můj pocit, že se točí míň a míň takových těch jako nadčasových filmů, jako je třeba ta Cesta do fantazie nebo Princezna Mononoke, které mají přesah a které i za 20 let budou aktuální. Přijde ti to nebo? Přijde mi to 100% tak, jak to říkáš, protože ta dnešní společnost má pořád politiku Otto von Bismarcka, to znamená politiku cukru a biče. To znamená, ty něco povolíš, ale zároveň něco zakážeš. Potřebuješ neustále lidi držet ve strachu, ať už je to covid nebo válka, nebo daně, nebo peníze, nebo nejistá budoucnost, co se bude dít, klimatické změny, pozor, napadne nás UFO. Pořád ty lidi nějakým způsobem strašit. To se projevuje už i v počítačových hrách, kde přijdeš do krámu a tam je 95% jenom násilných her, 4% tvoří sportovní hry a 1% nějaký edukační a výchovní hry. Ale to je záměr, to je schválně takhle navržený, to je tak nadizajnovaný, aby vlastně to lidstvo se pořád odvíjelo v týhle z těch věcech, do kin se pouští převážně horory nebo nějaký akční filmy, nebo se někdo střílí, zabíjí, abys byl pořád v určitém napětí a riziku. Já se vlastně o tom ani bavit nechci, jenom popisuju tenhle stav věcí a můj cíl s tajemstvím a smyslem života je nabídnout úplně nový verze, nabídnout filmy, které jsou zase plný lásky, nabídnout filmy, které jsou plný květin, které jsou plný harmonie, nabídnout určitě nějakým způsobem jinou alternativu přemýšlení, než přemýšlet o tom, jestli teda, když budu mít v tom šatníku 10 košil, jestli to bude lepší, než když tam budu mít jednu košili, a jestli když budu mít auto před barákem za 5 milionů korun, jestli je stejný jako za těch 300 tisíc. Ale pozor, vůbec není špatně, jestli má někdo auto za 5 milionů nebo za 300 tisíc, protože tím vzniká svým způsobem, určitým způsobem jakoby diverzifikace, neboli jako různorodost a obohacuje to náš život, protože každý si s něčím hraje. Ale neměli bychom na tom stavit životní hodnoty. Můžeme to brát jako zajímavost. A když mi někdo dá ty klíčky od toho auta za těch 5 milionů a řekne projeď si, je to hezký zážitek a nebude o tom mít strach, tak je to v pořádku. V tu chvíli, kdy je to vázaný cokoliv se strachem, no tak ti to ničí. Musím si ten byt dobře zamknout, nesmím o tohle přijít. Tohle, co jsem schraňoval 30 let, je, že ty jsi mi teď rozbil moji nejoblíbenější skleničku a tak dále. Takže když začneš být závislý na těch věcech, tak je to špatně. No a ten systém nám tím samozřejmě programuje. A ty lidi, kteří tomu rozumí, jak to tady funguje, tak to dělají zcela správně, podle současných pravidel, že se snaží nás namodifikovat skrz dneska už světově ovládání, skrz internet a tak dále, ty informace tak, aby když řeknou, noste zítra všichni červený čepičky na hlavě, jinak se něco stane, nebo vemte si roušku, nebo něco se jinak stane, tak oni si zkouší tyhle modely, jak vlastně ovládat celý lidstvo, protože mají zájem v téhle hře, je zájem někoho ovládat. My máme pořád chuť někoho ovládat. A když se tohle z toho zbavíme a všichni půjdeme nahoru, včetně těch lidí, kteří to vytváří, protože já se k nikomu netočím zády, ani k těmhle s tím lidem, ani k žádným lidem, protože jakmile se k někomu začne otáčet zády, tak v tu chvíli vytváří znovu tu protipolaritu, tu dualitu, která vlastně začne růst. Takže kdyby tady byl kdokoliv v té místnosti a bylo nás tady 10, a z těch 10 lidí by tady byl jeden člověk nešťastný, a my bychom mu řekli, prosím tě, jdi domů, ty mezi nás nepatříš, tak začneme najednou posilovat něco zase na opačným straně nám. Místo toho, aby jsme si s ním sedli a zeptali jsme se, proč jsi nešťastný, co potřebuješ, a těch 10 lidí začalo přemýšlet o tom 10. člověku. No to bych chtěl poprosit, kdyby si z toho posledního smutu kuličku sebral a jednou si prověřil soucit ke zvířatům. OK. Protože být veganem není o ničem jiným, než mít určitý soucit k ostatním rodinám. Protože všechno pochází z rodin a já mám soucit k dětem a k rodičům těch jednotlivých rodin, ať už jsou to králíci, ovce, krávy, prasata, tak já bych nerad, abych já někomu nabourával rodiny. Takže jenom taková malá výzva pro tebe, kromě pálivých papriček. Jestli by teda nešlo, že z toho posledního by si zmínil to maso, pak půjdeme někam ven, zakopeme to a poděkujeme za tu oběť. Co tomu říkáš? Nemám super. S tím problém. Děkuji. Nemám s tím problém. Budeme taky for. A jak třeba v tomhle kontextu nebo v kontextu obecně vnímáš vědu? Já vím, oni diváci si myslí, že tady to ne, nepálí. Ne, ono tady vypadá ale úplně normálně, ale jako tam se to... Ale musím říct, že to držíš teda krásně, protože nedáváš najevo. Musím říct, že to taky držíš krásně. Dneska už mi trošku cuká koutek. Který? Tenhle. Jo, dobře. Ne, ale jak a můžu potom ještě poprosit o vodu? Určitě. Protože to mlíko...
Ne? Nejede ti? Jede, ale už je ho moc, už se cítím plný. Jo. Jak třeba vnímáš, protože to, co ty říkáš, to je určitý vlastně jakoby filozofický směr. Mm-hmm. A existuje třeba klub Sisyfos, který permanentně uděluje bludný barvan právě představitelům tady toho filozofického směru, nebo těchhle filozofických směrů. Já jsem tu měl nedávno Martinu Kociánovou, která taky obdržela a tak dále. A my máme teda za detektor, který jsme vyráběli pro Českou televizi, zlatý a stříbrný, a dostala to Česká televize. To jsem chtěl taky. Takže doufám, že za tajemství konečně přijde. A vlastně, ale oni, ten klub Sisyfos, říká, že se právě prezentují jako, že jsou vědci, a že vlastně to, co ty říkáš, jakoby v jejich řeči, je trošku nevědecké. Hele, tak jsem se tě chtěl zeptat, jak ty to vlastně vnímáš. Já si jich nesmírně vážím. Pořád je to lepší, než když se upalovalo, věšelo a tak dále, za názory. Představ si, že jsi měl názor. Kdybych já ti teď tady tohle vyprávěl minus x set let, no tak jdu do vězení, možná jdu na nějakou hranici, tam škrtneš zápalkama zrovna ty a řekneš, Petře, já se ti omlouvám, tenkrát jsem pod tebou zapaloval hranice, teď tě dokonce zvu do diskuzních pořadů. Není to pokrok? Je to pokrok. Takže já teď jsem s tebou naštěstí v diskuzním pořadu. Sisyfos naštěstí uděluje zlatý balvan a myslím si, že to je v pořádku, protože oni drží svou představu o světě. A my každý nabízíme nějakou představu o světě, někdo v rámci hudby, někdo v rámci filmu, někdo v rámci výtvarného umění, někdo v rámci urbanistiky, architektury, někdo v rámci vědy. Každý pořád vytváříme nějaký představy. A někdo vytváří představu třeba o jazyku českém. Když si dneska přečteš Jiráska, tak mu nebudeš skoro rozumět v uvozovkách, nebo je to daleko těžší. Všichni pořád nabízíme nějakou představu o světě. A já třeba svoji představu o světě v tajemství a smyslu života nabízím, jak si myslím, že by to pro nás všechny mohlo fungovat daleko líp, ale přitom myslím čistě jenom na sebe, aby mě se žilo v tom světě líp, aby to už bylo bez utrpení, bez těchto věcí. A pokud vědci, abych ti na to odpověděl, přijdou s něčím, co prospěje jim samotným, a nebude to škodit ostatním, protože tam končí ta svoboda, svoboda končí tam, kdy začnou ohrožovat druhý. Pane Bože, ať věci jsou, ať fungujou, ať tu umělou inteligenci nakrmí takový lidi, kteří to budou krmět myšlenkama od srdce. Takže my například z umělé inteligence, proti který já vůbec nic nemám, pokud ji nakrmíme tím, co sami jsme, tak nám ta umělá inteligence věčně bude pomáhat. Pokud ji nakrmíme tím, jestli je v nás něco špatného a zlýho, no tak ji nakrmíme tím, co je v nás špatného a zlýho. Takže když se změníme my, změní se i umělá inteligence. Dokonce, když jsme dělali pořad o UFO, Top Secret UFO Project Declassified, co jsme dělali pro Sky History a Netflix, a já jsem se opravdu bavil s hodně lidma, kteří byli unesený na ty vesmírné lodě, kteří se setkali s mimozemskými civilizacemi, stejně jako já jsem viděl v roce 2015-16 na 50 metrů UFO ve skupince 12 lidí, tak ty výsledky byly takové, že třeba nám říkali, že ty v rámci reverzního inženýrství, když se dostali k těm vesmírným lodím, nebo když s nima byli, že ty piloti řídí ty vesmírné lodě na principu vlastní DNA, to znamená, že ta loď má DNA pilota, může ji řídit jenom ten pilot, takže ta bezpečnost je jasná. A stejně jako ty jdeš a teď se rozhodnu, že se nakloním doprava, tak ta loď se nakloní doprava, doleva. Jako když ty jdeš a nepřemýšlíš, nedáváš blinker, jdu doleva, doprava, jdu z kopce do kopce, tak ten pilot vlastně tu loď už řídí vlastní myslí. A je to absolutně bezpečnější, daleko rychleji to reaguje. A pokud ještě k tomu dáme antigravitační pohon, to znamená, že se vyjmeme z gravitace, tak ty pohyby můžou být energeticky absolutně na nule a nějaký Boeing 747 nebo kolik doletí na 6-watovou, 9-watovou baterku z Prahy doletí z Prahy do New Yorku úplně bez problémů, když se tyhle ty vědecké věci dostanou do praxe. Čili energeticky strašně odlehčíme tomu světu. Čili já říkám věci, ano, pokud jsou to věci od srdce, jako je třeba Honza Rák, kamarád, který pracoval v CERNu, tak to je pro mě vědec par excellence, protože to je člověk, který vlastně té vědě přináší od svého srdce ty nejkrásnější a nejzajímavější věci, stejně jako například Konstantin Korotkov, který je ve filmu, anebo Amit Goswami. A možná i spousta lidí, kteří vystupovali ve skvělém dokumentu od The Bleep Do We Know, co my jen sakra víme. Ale přišel nějaký dotaz. Promiň. Petře, co je pro tebe láska? Láska? Ty jdeš do mojich otázek, já tam mám na tebe připravené ale bohužel to přemítlo dřív, já to tady nepíšu, to se píše ze zhora. No láska je cit k sobě nebo někomu druhému. Hezký. Takové. A může člověk milovat víc věcí najednou, víc bytostí najednou, víc příležitostí najednou? Můžeš se zamilovat víckrát v životě najednou? Jako myslíš tady to, jestli můžeš... No takhle.
Já myslím, že můžeš milovat jako víc osob najednou. Mm-hmm. Když máš třeba 3 děti, tak miluješ všechny 3, že jo? Přesně tak. Miluješ je stejně. Takže ano, v tomhle kontextu. Tak a teď ano. Si představ, že já jsem ve stavu, kdy přemýšlím, jako miluješ svý 3 děti, jestli můžeš takhle milovat celý svět a všechny bytosti světa, které jsou. Láska je prostě forma vrcholu harmonie. Když se dostaneš na vrchol harmonie, tak to je ta správa, to je ta skutečná láska, kdy miluješ všechno v harmonii. A není tam nic, co by ti to narušilo. Žádná tečka, jako je Ying a Yang, taková ta malá drobná tečka. A když už v tom vrcholu harmonie budeš a budeš si tu hru hrát dál, tak možná tam zase vhodíš nějakou malinkou tečku a začneš tu po té vertikále, tu horizontální rovinu pořád vejš a vejš posouvat, aby ta harmonie byla pořád vyšší a vyšší, ale zároveň si tam vytvářel nový a nový poznání. Takže pro mě láska je vrchol harmonie. A pokud je láska vrchol harmonie, tak co je disharmonie a co je její vrchol? To ty jako hudebník by si měl znát velice dobře. Ano. Takže co je disharmonie, Petře? Třeba dim 7. No a jak to zní? No disharmonicky. Tak tady máš odpověď. Nicméně, jak dlouho ti bude dobře v disharmonii? No počkej, ale ty potřebuješ disharmonii k tomu, abys vytvořil harmonii, protože harmonie bez disharmonie nefunguje. Ty když potřebuješ vrchol třeba té skladby, tak předtím dáš nějaký disharmonický akord, abys zdůraznil ještě o to silněji tu harmonii na základě. No ale nebudeš celou dobu hrát disharmonicky. No může, to dělají hodně, kdyby... počkej, to dělají hodně absolventi těch dobrých jako škol, co jsou studovaní, já tomu říkám masturbace jako nad vlastní výjimečností. Že oni jako ti ukážou, jak jsou úžasní. Nedá se to poslouchat, ale je to úžasně disharmonická. Něco jako Penderecký, jestli znáš Pendereckýho. To bylo pro mě jako vrchol vážné hudby, Lutoslavský a Penderecký. Tak ty jsem si chodil kupovat do polského kulturního střediska, protože jsem si říkal, ty konečně nějaký odvážný lidi tady udělají. A teď jsem si to pustil a úplně jsem z toho byl úplně unešený. Pak jsem přešel trošku jakoby na Svěcení jara a na tyhle ty ruský mistry, tak kde už to bylo daleko lepší. A nakonec jsem si schutí poslechnul a pouštěl jsem si do kolečka malou noční hudbu od Mozarta. Jo? Takže ty jsi to vzal obráceně. Běžně je ten Mozart. Tam ještě byl ten Stravinský, teda s tím Svěcením jara. Stravinskýho jsem měl taky strašně rád, ale pak jsem přišel úplně k těm harmonickým věcem. Já se nevyhýbám vůbec ničemu, protože pokud je tam dobrodružství, kdy nikomu neubližu, tak to miluju. A já dodržím své slovo, takže kulička. Ježiš, paráda. Je taková přísnější, ale... Ne, teď možná se dopustím chyby, zeptám se, kdy přijdou ty ostry. A pozor na pokoru, jo? Abych teď to neřekl a teď to třeba naběhne. Doteď si to zvládal celkem dobře. Touhle otázkou si podepsal epitaf. Teď už... Čili energie tě nemůžu ochránit. Jasně, ne. Já si myslím, že ten humor a sarkazmus tam trochu patří, já si to nesmírně vážím, ale samozřejmě, víš co, když proběhneš cílem a myslíš si, že jsi fakt dobrý maratonec a zasměješ se tomu poslednímu, který oběhne o 2 hodiny později a budeš si myslet, že jsi fakt dobrý, tak ten, co doběh poslední, se tě za 20 let zeptá, ty už neběháš maraton, ty už to neuběhneš, ty už neuběhneš to ani za 4, za 5 hodin. My si vždycky musíme uvědomit, že komu se posmíváme, ten se bude posmívat nám. To, co řekneme, že druhej, to řekne ten druhej nám. A vždycky se nám to bude absolutně všechno vracet. Přesně. A já si myslím, že odpověď na svoji otázku dostaneš za chvilku. A nemusím ji říkat ani já. To je co? To pocítíš. Ta odpověď přijde zevnitř, jakoby. Zvnitra. Myslíš tou poslední pálivou papričkou? Ano. Nebo? No, myslím teď tím třeba, co za chvilku začneš zažívat v puse. Ale já tady mám pár psychologických dotazů. Ale můžu pít vodu, jo? Určitě. A můžu se vymlouvat na cokoliv. Můžeš si vymlouvat položíš nějakou na otázku cokoliv. A vždycky řeknu, já se to třeba potřebuji napít vody. Třeba, můžeš to zkusit. Jak by se, kdyby měla vzniknout kniha o tvém životě, jak by se jmenovala a jaký by to byl žánr? Která by charakterizovala... Na pokraji by se jmenovala? Na pokraji. Na pokraji. A bylo by to, že jdu potom provazolezeckým laně. Trošku ten jazyk už to začíná trošku cvičit. A já bych tam šel, pořád bych balancoval mezi tím životem a smrtí a strašně by mi to bavilo. A to lano by se ještě stenčovalo, až by tam nebylo žádný, já bych šel dál. A nespadnul bych. A dokázal bys si i představit třeba spisovatele,
Který by to měl napsat, aby to bylo ve stylu, jaké by si to měl. To je jenom představa. Já vím. Ale já vždycky chodím v těch situacích opravdu na nějaký... Vždycky mě zajímá ten... Ta krajní poloha, řekněme, těch věcí. Kdybys mohl cestovat na jakékoliv místo ve vesmíru, kam by to bylo? No, asi teď jsem. Jsem? No, teď jsem takže... Kdybych mohl, Petře, kdybych mohl, a já můžu, tak jsem teď tady. Takže to je úžasné. Takže ze všech míst v galaxii, nejen v galaxii, Petře, ve vesmíru, kdyby to bylo jinak, tady. Tak teď tady nejsem. To bych musel začít lhát a máme mluvit pravdu. Takže já ti popravdě říkám, že teď ze všech míst ve vesmíru, momentálně teď jsem nejradši tady u tebe. Tak já ti za to děkuji. I když bych možná radši byl s rodinou, ale tím se ti nechci dotknout. Mě by zajímalo, ty jsi prožil mládí ve Strakonicích. Kolik jsi viděl ve Strakonicích dud? Čeho? Dud. Dud? Dud. Jo, dud. Já kdyby si řekl třeba dudáku, tak tomu hned rozumím. No, já ale jsem kolik šel jsi, ještě jako... Kolik jsi ve Strakonicích viděl dud? To, když někomu řekneš, tak nevím, jestli se okamžitě chytne, že si myslel ten hudební nástroj. No, já to mám až jako za roh, víš? No, hodně moc. byl to pro mě i krásný okamžik, kdy jsem se poprvé potkal s Karlem Gottem ve Strakonicích na Plavečáku, který tam hrál ve filmu Hvězda padá z hůru. Myslím, že to byl Podskalský, nebo kdo, už nevím. A takže jsem tam točil film o dudácích, chodil jsem na dudácký festivaly, každý rok tam byly nějaký, nebo jednou za dva roky tam byly průvody. Takže těch dud a dudáků jsem viděl nespočetně. Já musím sníst tolik, co ty, to znamená, když bys mě celou... A ty mi říkáš, že to je 1 až 3 a nevím, jaký to je, jo? Ano, já to nevím taky, aby ty to nevíš taky. Já jsem jo, pozor, já si nemůžu vybrat, jako, která je... No ty si vybereš jednu. A já si vyberu druhou. Takže jdeme do toho? Počkej, musíme se předtím nějak ještě rozmyslet. Co se tak může stát? Zkus mi to popsat. Bude tě hodně pálit pusa. Pusa. A pak, jako, jestli chceš i do budoucna vizi, tak pak, až to půjde ven, tak i ty další části, kudy to bude procházet. No tu vycházku. Že jsem si chtěl vzít trojku, aby jsem tě vyvaroval, abych tě nepřivedl do situace tý nejsilnější a chtěl jsem ti nabídnout dvojku a trojku. Ale teď to nevím, o to je to zajímavější. A já myslím, že některé věci, když už se dělají, tak se mají dotáhnout do konce, ne? Tak. Jestli máš pocit, že to nepálí úplně, tak to je známka toho, že máme průser. To znamená co? Když to nepálí, tak to znamená, že to bude hodně blbý. Že to jako najede. Jo. Čím víc to pálí teďka, tím jako lepší to bude třeba za 2 minuty. To pálí. Ano. A teď já mám tady pravidelný segment. A dovíme se, jakou jsme měli teda? No teď se to asi nedovíme, nebo Víťo, víme to? Hele, já si myslím, že trojka je tohle. Nemám to potvrzený. A jedno z toho je dvojka, druhá je ta jednička. A myslím si, že jsme si nevzali tu nejhorší, ale možná jsem se splet. Cože? Jo, tak tohle je prej trojka. Já to vybíral podle barvy. Já tady mám pravidelný segment, který mě u tebe zajímá o to víc, ten se jmenuje Co tě sere. A tady je to běžně o tom, že pokud můžeš mluvit, což teď bude horší, tak můžeš mluvit o tom, o čemkoliv, co tě sere. Nebudu o čemkoliv mluvit. Nebudu. Hmm? Dobře. Tak v tom případě bych tady měl otázku, a co jsou 3 schody do nebe? Odpustit druhým všechno, to je první krok do nebe. Druhý poprosit všechny ostatní, aby odpustili tobě. A třetí odpustit sám sobě. Já to ještě nechávám doznít, víš, v sobě. Tak tohle je zajímavý.
tohle zajímá. Můžu říct, že to pálí, že to je zajímavý. A kdybys třeba měl popsat divákům teďka aktuálně svoje pocity? Mám v puse horko a štípe to. Udělal jsem to kvůli tomu, abych ti udělal radost. Jedu v tom pořadu, dojdeme do konce. Jak to pro mě žádný důvod nemá. Děkuju. Doufám, že na mě bude vzpomínat v dobrém. Každopádně, teď je, díky tomu, že jsi to sněd, tak teď máš minutu, kdy můžeš říct nebo zapromovat cokoliv, co uznáš za vhodné. Jestli třeba máš zrovna nějaký film, na který by měli lidi přijít, nebo něco takového, tak teď je ten čas. Mějte se rádi lidi, milujte svý tělo, milujte svý okolí, milujte všechno, co můžete mít, milujte, myslete srdcem. A když budeme milovat sami sebe, budeme milovat i okolí. Když budeme milovat papričky, třeba nám pomůžou v něčem. Láska, láska, láska. Miluj, miluj, miluj. Ale jestli teda někdo chce, tak může si zajít na ten film Tajemství a smysl života, který je o tom, co jsem teď říkal. Tak super. Miluji svoji rodinu, to chci zapromovat. Miluji svý příbuzný, miluji celý svět, miluji celou přírodu. Miluji zvířata, miluji stromy. Mějte lidi soucit ke všemu, co existuje. Zkuste myslet, že my jsme měli jíst všechno, co nemá tvář, protože co má tvář, je můj přítel a já své přátelé nejím. A i v těch nejtěžších situacích se na nikoho nezlobte, protože všechno jsme si způsobili sami. Já tady mám běžně ještě poslední dvě otázky, co bys skázal hejtrům a co bys skázal lidem, co si jdou za svým snem, ale ty jsi to skoro... Mějte se krásně. Mějte se co nejlíp, jak můžete. To platí pro oba. Nikomu zády. Petře, a jenom jsem chtěl říct, že tady nebudu rozvíjet žádný témata, který nejsou vůči ostatním hezký. Ani vůči papričkám. Děkuju. Já ti děkuju. Tady ode mě dostaneš ještě omáčku jako památku. Musím říct, že to byl zatím asi nejfilozofičtější díl, co jsem tady absolvoval a zároveň díl, kde jsem položil nejméně otázek. Promiň, omlouvám se ti. Já děkuju, já jsem měl trošku pauzu a teď jenom ještě půjdem do... Tady mám ještě pár otázek od lidí a pak už bude hotovo. Takže já ti moc zatím děkuju. Teď je zrovna. Jak se cítíš? To je otázka odpověď. Co je podle něj čas? A myslím si, že v současné době už ani nevíme, co bychom chtěli, protože jsme dostali se do vrcholu a jsem to samý, co ty. Já jsem ty, ty jsi já, oba společně. Může zelenina cítit bolest? Nebyl jsem ještě zeleninou a že myslím si, že se blížíme do bodu, kdybychom měli objevit úplně nový krásy světa a života. A že jsme tomu hodně blízko. Aby jsme všichni rozkvetli, aby jsme se tady všichni měli líp, aby jsme si uvědomili, že ten život není jenom o těch věcech, které teď právě žijeme.